Společnost Autonova hledala dlouho strategické partnery v oblasti sportu a se společností Kometa jsme si padli do oka v roce 2011. Tohle vozidlo rozšiřuje flotilu o poslední provedení Kodiaq Sportline, což je jedna ze špičkových výbav s automatickou převodovkou, s pohonem 4x4, s výkonem necelých 150 kW, takže opravdu špičková verze v luxusním provedení a odpovídající naturelu společnosti Kometa Brno. Bude zase provozováno až do konce sezóny. Doufám, že přinese hodně úspěchu. Ahoj, tady Michal Gulaši, moc krát děkujem za krásný korab do kometácké stáje.